On ti ho chtěl vykouřit, ale nějak se netrefil. Věda, vole, co tady děláš, vole? To hulí, vole, to hulí, jo, vole. Tady ležím vždycky, tak mě tu nech, prosím tě, ležet. Já to dokouřím a půjdu zase dál, neboj se. To, tak si tak... Jak to bude zapad? Čura. Ty na tom taky nejsi moc dobře, kámo. Ty ne, taky... já jsem na tom fajn. Jíva ti do prdele. Jeden na kašák? Ještě se podívej na sebe, vole. Druhý na kašák? Druhý na kašák? A třetí na kašák. Zihuja nejvíc na kašák. Zihuja ono. Chci tam zapresovat. Takže to je srdá, jak jsi vidět. Čpeká v ruce, vole. Říkajte, vole, co je? Já chci jít na záchod. Jenom kousek vedle. Marky, prosím tě, pomůžeš mi? Jasně. Tak prosím tě, kus. Počkej, já jsem taky trochu za ucho. Ne, ty tady máš kus špeka dávno, prosím tě. Nechci. Máš omezí koblema? No co podívám, jestli stane. Pojď, zkus to vstát. Zkus to, týpku, raz. Dobrá, kdo mi pomůže s tím špekem, kurva, nebuďte smíjené. Pojď. Je. Pojď, počkej, no tady jsou malý, pojď. Feťáci. Kde je nějaký feťák? Pojď. Ty vole, ty jsi tam postaral nebo co, ty vole? Ty vole, já jsem se tam... Hele, nemám tam něco? Neposral. Máš tam pana Henkýho? Do prdele. Ty jsi do prdele, ke mně se vůbec nepřibližuj, vole. Ke mně se vůbec nepřibližuj, vole. Aspoň víc pro mě. Jo, pětkrát tolik. Ale tohle to zapomně. Zmů se jak pes, zmů se jak kýčka z prdele. To nechci. Ty jsi agresivní, nebo to nejde taky agresivní. Ty vypadáš pičo jak bojina jen slučit. Ty mi nenatáček a kupina jen jak bojina jen, akorát to tam je začetku. Dej mi zapalovat, jak můžu odpálit ty skanky. Ty kámo, nezaj. To nezaj, borec. Jirkaj, skanky na poli. Kevin, není to prdele. Kevin, se tady válí, půjde na kaši. Počkej, Kevin, na to, vyhodím tady z okna. Já jdu hledat. Hej, Keve! Nějaký kundy. Kevine. Kevine, počkej, jaký hoky tam jsou. Hej, more. Ganja. Nechci žádný holky. Hele, machy, čověče. Holky. To byl drobet limonády. Holky. Ale nevím, který ten. Holky. Slečny blondýnky. To byla tamta. Slečny blondýnky. Citronová. Já vás dostanu. Čau, tebe taky, hej, pojď sem, zajdi, tady je chalba k svině. Zajdi, máš zajdi. Ty jak zapomeň? No. Pojď, nebo pojď, tady je chalba k svině, tady je jeden nadrželý bělík a tebe. Máš boheň nebo nemáš, tady do prdele? Máš volnou jednu nemá, píču. Nemá ani hovno. Ty vole. My dva dýrkaj ti, vole. Kde je ta dýrkajtka? Ukaž mi. Já nevím. Hele, tady je. Au, super. Já ti cítím. Ty jsi LT mládě, vole. Ona mě asi necítí.